to, že máš blbě nadanou tu cedečku. Tak my jen tak s Rosou tady vysíláme živě. To je pár lelek, kde se vidíš, jo? Tak tohle bude živá, kdy se bude Rosa jenom smát. Au je. Kačelka. Všichni máma. Jde to tam já. Tak, my jedeme, prosím vás, za Krešpínem, který má muškařský závody. Já jsem myslela, že to je 2 hodiny od Prahy, je to 3 hodiny od Prahy, nebo jak daleko. Takže si dáme takovej den v autě. Takže paráda. Jak to, že nejsem připoutaná, prosím vás, protože sedím ve prostřed, teď jsem krmila Rózu. Jako správná matka tady mám pro ní těstoviny a přijdu si, že jsem prvorodička, protože na cestu autem s 8měsíčním dítětem jsem si vzala bílý kalhoty. A už nejsou bílý, že ne? Už jsou celý od té omáčky. Takže tak. Míra řídí, ten je připoutaný. A jí do toho. Ano, nám dvou jsem uvařila v oběd mekáči, jsem si dala hamburgera a 5 hranolek. Malá je úžasná, nejsem připoutaná, protože jdem hrozně pomalu a ano, připoutám se za chvilku. No a jedem za Krešpínem na muškařský závod, prší, takže je to super, takže se fakt těšíme. Miunka jde teďko k tátovi na 10 dnů, tak už trošku od rána pláču. Ukážeš holkám, co tady máš za hračku? To je to. No to je. Je to Roža. Je to Roža. Ano, jo, to je krásná, děkuju. Hlavně se nezlepte, malá je podobná Soukupovi. No ano, když ti to jí táta, to já se nezlepím, ale je i dost podobná mě. Jestli jste viděli moje fotky z dětství, já jsem je nedávno sdílela, nebo moje máma je má na Instači, tak mi je hrozně podobná. Že jo? A tohle pešák opět nenávidím. Míšo Tomešová, jsi s námi všude. Ale nám se vybily baterky. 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 No a ta, ona se furt jenom takhle směje, že jo. A jak se cítím po svatbě? Nevím, normálně. Prosím vás, ano, už jedu Roze utáhnout ty pásy. Rozinovi, my jsme totiž někon stabili. Tak, jestli to dobrý. Že jo. Tak. Protože já nejsem připoutaná, holky, protože nás fakt neřešili, jo? Tak. Ježiš, nechte jí být matka v troubě, přesně tak. Kam jedete? Jedeme, jak se jmenuje ten rybník? Větonov. Jedem na rybník Větonov. Já jsem včera večer scháněla, jestli tam na... Co je? Já tady mám asi 10 000 hraček, křupky, jídlo, všechno. Ty si chceš furt koukat na sebe? Tady je Roza. Tady je. To je legrace. Tak. Takže já tady mám 10 000 hraček, 1 křupky, další křupky. Tyhle Roza miluje. Chceš? Jo. To jsou takový wafle. Jak to vypadá. Jedám ti, Rozi, tady mám otevřený. To od 6. měsíce už, ale je to úplně super. Na, nekřič. Já si nebudu moc vysílat, že já si budu muset hrát, že ona už začíná být unavená.
Já jsem to měla samozřejmě tu cestu naplánovanou, takže sedem do auta a Roza usne. Tak to se ještě nestalo. Ale už jsme si dali oběd. Už si měla špagety s mrkví a s mletým masem. A teď budeš spát. Budeš spát. Tak to je opravdu infantilní živák. Mia je u moře, ano, vody tak moři. A tady se žívám. Dej si džus. Roza je závislá na moštu. Viď? Jablečným. Jak se tam včera dostal Krišpín? Nedostal se tam včera, ještě dneska vyjížděla jedna parta v 6 ráno. Takže ho Míra vezl na sraz v 6 ráno. Takže Krišpa už chytá a my jsme tam snad do hodiny. Vy jste úžasně vybavená, to já ani nikdy nebyla. Já tady mám všechno, tak už je to taky přece jenom moje třetí dítě. Jediný, co jsem nestihla, si umýt hlavu, takže mám čepici pro sebe. Tak. My jezdili z Prahy do Ostravy a bylo to šílený. No, já si myslím, že není věc, co bych tady v autě neměla dneska. Byt? Už zase? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Tak holky, tak já se omlouvám. Já až si budu vysílat, spíš až usne. Takhle já holkám nemůžu nic říct, chápeš to? To je legrače, vy? Tak. Holčičky, to asi nemá smysl, já se omlouvám, já tady strašně moc. A děkuju a já si pokusím uspat. A ono. A pak budu ještě vysílat.